Čau, vítám tě u nového videa. Dneska jsme vyrazili na jeden z největších festivalů tady v České republice. Ukážeme si, jak to tady vypadá z pohledu DJ, jak vypadá taková velká produkce, stavění takové velké zóny. Samozřejmě si dáme pořádný mejdan. Takže jsme na kolesech, s Jack Danielsem, je to můj nejoblíbenější event, je to tady strašně velké, ta produkce je skvělá, je tady velké PAčko a hlavně je tady strašně moc lidí a hlavně skvělá parta lidí. Takže pojďme se teďka podívat, jak to tady chodí, já vám to ukážu trošku i zezadu, jak to tady vypadá, na čem jsou pověšené LEDky, jak prostě taková velká produkce funguje, potom si dáme party, Jiříku, ne? Dobře, pojďme. Ostrava jsou specifické tím, že je to jeden z mála festivalů, na kterých se ukáže tenhle velký trak, který nejezdí jen tak na nějakou akci. A je to vlastně velká část celé té zóny, která směřuje i ven, i dovnitř. A je to taky prostě velikánský mamut. Možná si o něm natočíme i nějaké video. Každý rok mění tu audiovizuální show tak, že jednou tady byly projekce, jednou tady bylo takové plátno a letos je to udělané tak, že jsou vlastně LEDka, která je rozložena na spoustu pásku, za náma je obrovská LEDka, tady je další projekce, je to všechno na obrovské konstrukci a působí to strašně velké, je to úplně skvělé. Tohle musím říct, že Jack má úplně vychytané do extrému, hlavně ta party potom působí úplně jinak. Tak jo, já bych vám chtěl představit Lukyho. Ahoj Luky. Okay. Tohle je člověk, který se stará o to, ať tady všechno funguje, o to, ať na DJském pultu všechno máme, ať tady máme catering, ať máme kvalitní zázemí. Taky se stará o to, ať to tady všechno se postaví, zboří a stará se o ty lidi. Luky, jak dlouho se to tady staví třeba? Víme to většinou, v první části se staví třeba už ve středu, ve čtvrtek, týden před festivalem. Okay. My s nějakým částím vybavení, s tím největším, přijíždíme většinou v sobotu. Takže se to staví nějakých 7-8 dní zhruba ten festival? Dá se to tak říct, no, 5-7 dní. A kolik tady funguje lidí v tom komparzu a barmani a všichni technici a tak? Obecně o celou zónu se stará, dejme tomu nějakých 100 až 150 lidí. 150 lidí se stará jenom o zónu Jack Daniels, to je šílené. No a když tady stojíme vzadu a vy se sem jako normálně nedostanete samozřejmě, tak na co to je tady tato obrovská konstrukce? To je vlastně protihluková stěna, která tady, díky tomu, že tady máme takovou hudební produkci, jasně, tak aby jsme nerušili zbytek festivalu, takže tady ta protihlukovka slouží k tomu. To bych chtěl říct, že Jack má takové ozvučení, že to je skoro samostatná stage. Je tady velké PAčko, jsou tady banány, obrovské LEDky, takže není to žádná malá produkce, není to žádná malá zóna, ale je to všechno na profi úrovni a je tady spousta lidí. No a Luky, prosím tě, máš to pro mě? Jo, jasně. Zas to, jo? Máme tady pár dolarů. To normálně se k ním nedostanete, ale vlastně vyrábí se to přímo vždycky na festival. Je to Jack Daniels dolar. A my jsme jich teďka pár dostali a půjdeme je rozdat, protože za každý dolar je jeden panák. Tak doufám, že vám z toho nebude špatně. Trošku nám zapršelo, tak vám neudělat radost aspoň tím, že vám rozdáme pár panáků na zahřátí. Na místo, na které se zase jen tak nedostanete. A jsou to kluci, kteří jsou schovaní na hudebně stanu a ovládají vlastně celou tady tu světelnou show pro vás. Čau chlapi. Čau. Tak jo, právě se nacházíme ve strážní věži. Odsud kluci řídí LEDky, světla a prostě všechno, aby to vypadalo tak, jak má. Pojďme se na to podívat. Pojď, Jiří. Tak jo, jak to tady vypadá, jak to tu máte rozdělené, co tady všechno ovládáte? No, odsaci vlastně ovládají veškeré vizuální záležitosti. Jasně. Tady Radek ovládá světla,
To znamená tam ty led bary nahoře. To jsou hlavně jsou to ty hejbačky, které jsou momentálně to jsou tady stokoule, světla na ty účinkující jasný. A efektové věci. Jasný. Led bary vlastně jsou součást videa, ať to jako nevypadá, je to tak. Jasný. A patří to ke všem těm ledkovým stěnám. O to se stará tady Slávek, který vlastně do toho pouští různý vizualizace. Jo, vidím, že jich je tam spousta. Má tam velkou zásobu, no. Mně se hlavně líbí, že ta ledka má fakt hodně pixelů, takže je to prostě pěkně ostré ten obraz. Je to tak. To je super. Tak jo, takže tady odtud se ovládá to, aby vy jste viděli, že to všechno vypadá fajn. Kamion, který je rozložený, je tam terasa, bar a strašně moc lidí a strašně moc alkoholu. Festivalu, takže ještě jednou díky moc za skvělou party a vidíme se tady zítra!